Ahoj lidi, tady vás FireBitCZ u mého dalšího videa a tentokrát je to video na hru World of Tanks. Tohle video je první video na hru World of Tanks, jak jsem řekl. Je to bojovka s tankama. Na tuto hru jsem ještě nenatáčel, ale chtěl bych. Mám tady ještě hodně starý účet. Mrminu, měl jsem kdysi ještě kanál Mrminu, možná, že ho ještě najdete ten kanál. Ale, jsem si řekl, že bych mohl na to natočit. Mám tady tank, jsem si koupil včera, myslím, že dva dvojkový tanky. Vyzkoušel jsem si tady tenhle tank, je to z T-26, je to ruskej SSSR a vyzkoumal jsem si ho teda z T-26 na T-46, pak půjdu na T-28 a pak na KV-1 a tak dále. Na KV-1 SO pravděpodobně, nebo na T-150, nebo na KV-2 uvidím ještě. A my se můžeme vrhnout do bitvy s naším Crusaderem, pětkovým tankem. Tak jsem zpátky, ještě stiším zvuky. Tak, jsme na mapě letiště. Ještě se chci předem omluvit, kdybych to náhodou předem lamil, tak mě omluvte, ale já World of Tank, nebo vodko moc hrát neumím, ale jak vidíte, tak si nějak aspoň vylepším ty tanky, nebo prostě prostě to neumím, tak jako třeba Matesi si ho znáte, nebo já to prostě moc neumím, no. Tady si ještě zmenším to takhle, stačí. Takhle mi to stačí. Tamhle je ta jednička Heavy. Ty vole! Jedem. To říkám, no. Už po mně šijou. Ty vole. A už je po mně. No, ta jednička mě zabila. Takže já se vám ozvu, až půjdem do další bitvy. Takže zatím. Tak jsem zpátky. Tady se můžeme podívat na naší skóre týmové, nebo prostě zprávu detailní. Takže týmové skóre. Dostal, no jasný, 151 zkušeností jsme dostali. Vypáleno výstřelu 2. 7000 jsme, 4000 jsme si vydělali hrubýho. Takže a my si můžeme vrhnout do další bitvy s naší T-46. Tak jsme zpátky. Jsme na mapě Mittengard s naší T-46. Jak vidíte, tak už se nám tady ukazujou, naspotili nám je, takže se můžeme vrhnout do bitvy. Ty vole. Tak dělej, nabíjej. Tak toho nesestřelím, to nevadí. Kurňa, dělej, střílej. Tak toho nestřelím. Toho nestřelím ani za živýho boha, toho jenom tak prostřelím. Mu nic neubil, takže bohužel.
ale aspoň něco málo jsme si vystřelili. Ty vole, ten tam je takhle dobře skrytý, jo. Tak dělej, ukaž se. No co teďka? Ha, nějak ti to nevyšlo, kámo. Tak věď. No věď. Prohráváme 3-6. Tak ukaž se, dělej. Já vím, že tam někde seš. Ne, on mi tam musí vjet. Mi vyžral kill, no, jsem mohl mít 2 killy. Mám aspoň 1 kill, což se cení. Ale... Já jsem ho tady viděl. Ale tam nestřelem. Já tam musím vyjet na něj. No ne, on mi ho sežere. To říkám. Vyhráli jsme. Byla rychlá bitva tohleto teda. Tohle byla rychlá bitva, aspoň jsme si dali 1 kill, takže a neumřeli jsme, což je důležitý. Podíváme si tady na tu týmový score, nebo prostě to, dali jsme si 144. O, 1 kill, 275 to, takže 146 poškození. Nepřátelský tank zničen a 275 zkušeností. Byli jsme, no, na té příčce, takže dobrý, vydělali jsme se 617, no, protože jsme ještě automatický doplnění a tohle. Takže myslím, že můžeme tadyhle něco vyzkoumat. Na tu T28, aby jsme měli odemčenou. Hop, a už si vyděláme jenom 3600 zkušeností, což je dost, ale... musíme na to někde vydělat, jo? Tak, máme 180, a takže na to musíme vydělat. A my se vrhneme do bitvy s naším Valentinem. Ne. S naším Renaultem R35. Tak. Jsme zpátky, jsme teda na mapě Himmelsdorf, kterou nemám rád, ale budíš. Tenhle Renault je pomalej, ale potřebuju ho taky vyzkoumat. Takže... A má pomalou otočnou. To je otočný čelo, takže hold, musíme s ním jezdit, dokovat nevyzkoumám lepší, nebo nevydělám na lepší tank, takže zaměřím ho, ale neprostřelím ho. Prostřelím. A ten Zl se schoval. Potřebuji rychle sem schovat. Tak vykoukni ty hajzle. Tamhle, on po mě střílí tamhle. To je jednička po mě střílí. Je to hajzlo. No se musím schovat. Už tady máme nějakého modrýho tanka, ty je. Dělej, ujížděj.
Jo, on tamhle taky je, takže ono asi nevyberu. Si nevyberu. Ne, já se ne... Ty vole. Máme poškozený pás, ale to nevadí. To tak nějak nevadí. Musíme... Musíme se dostat nějak tady. No, a jsme mrtví. Jsme mrtví. To říkám, no, ona... A hlavně mě zabila PZ2, takže jiný tank, no. Ne? On to byl on, jo. Aha. To je jedno. Tady dokoukáme bitvu. Jak to dopadne, což dopadne tak, že... to prohrajem. Před to 14-3 a ten je tady už jenom ten dělostřelec. Tamhle on má T1, tady mu jede BT2, takže to máme prohraný. Prohráli jsme, nedá se nic dělat. A podíváme se teda na souhrn bitvy. A dáme si ještě s jedním tankem a ukončíme to. Tak, no ano, ostrostřelec jsme dostali. Detailní zpráva. Počkej, co to tady bylo? Jo, že mi zbývá ještě přibližně jedna bitva na tank, takže za chvilku ho budeme mít. Trojkovýho myslím, že jo. Takže dostali jsme 42 zkušeností, což je málo, ale co se dá dělat. 1300 jsme si vydělali a my se můžeme vrhnout na poslední bitvu s naší T46. Jo, tak tady je naše detailní zpráva. Vypálenou střelu 6, přímých zásahů 2, průstřelu 0. Nepřátelských vozidel poškozeno zničeno 1. Poškozeno teda. Škoby, no týmové skóre. 59 zkušeností. Já se s váma tady pro tento díl rozloučím, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte hodnotit video lajkem, palcem nahoru. Po případě koment, co se vám líbilo, nelíbilo a já se s váma loučím u dalšího videa. Adios!